Ano. Jak se dělá Petrovo sushi? Musíš to pouštět někam ven? No to dáme na Facebook. Ne, to by pak mohl dělat každý. No, to ne. To by pak mohl dělat každý blbec. Ne. To jenom pustím mamce, aby viděla tu přípravu. Prostě to učili, ne? Že přijdeš a chodíš jako do školy, máš češtinu a pak oni tebe pomáhají zvládnout jako do zkoušky, aby se to, jak to je. Dostala asi 10 000 €. Pokud tu je studentka evangelické teologické fakulty správně, ale nachází na Trošku lososa. Trošku sezamových semínek. Ale seta. A je hotovo. Tady natočím výsledek. Ale